Dobrý den, pokud jste se právě připojili. Moje jméno je stále Petr Špaček, pracuji v laboratořích CZNIC jako vedoucí projektu NutriSolver a právě teď začíná přednáška o DNS Flag Day 2020. Velmi stručně se podíváme na teorii, proč to děláme a jaký to má smysl. Podíváme se na to, co se dělo v roce 2019, co nás čeká letos, a potom dáme prostor vašim dotazům. Základní problém, na který narážíme, je, že DNS standard je extrémně složitý. Je to přes 3000 stránek hutného textu a pochopitelně to vede k tomu, že vznikají různé potíže v implementacích, nedodržení přesného znění standardu a to vede k nekompatibilitám. Historicky se s tímto problémem resolvery vypořádávaly tak, že přidávaly různé obezličky, které měly zlepšit kompatibilitu právě s těmi ostatními implementacemi, které přesně nedodržují standard. Ta myšlenka byla dobrá, ale ukázalo se, že vede k tomu, že rozbité implementace zůstanou rozbité. Protože v podstatě nemají žádnou motivaci k tomu, aby své chování opravovali a dodržovali standardy, protože to funguje. A tím pádem se to množství tady těch hacků postupně zvětšuje a zvětšuje. A ty hacky v podstatě jsou nestandardní chování samo o sobě a tím pádem se zvyšuje ten chaos v DNS a to přináší další problémy způsobené často jenom tím, že tam je nějaký hack, který se snaží být kompatibilní s rozbitou implementací, ale zároveň způsobuje v provozu potíže i pro implementace, které ten standard dodržují. No to je ten hlavní problém a náprava spočívá v tom, že se výrobci DNS softwaru mezi sebou dohodnou a k nějakému datu prohlásí, že přestanou podporovat tady ty rozbité implementace, co standard nedodržují. To vyvíjí tlak na ty rozbité implementace, aby byly buď opraveny, anebo se přestaly používat a přešlo se na něco jiného. Nejdůležitější z toho celého je, že celý ten problém se týká jenom těch, kdo nedodržují standardy. Pokud standardy dodržují, nemusí nic změnit, všechno funguje dál. V roce 2019 proběhlo první kolo, kdy jsme se pokusili poprvé historicky koordinovaně odstranit hacky, které se snažily řešit nekompatibilitu s servery, které ignorují eDNS, to je rozšíření DNS z roku 1999. V květnu 2018 jsme v CZ doméně měli asi 41% domén, které byly rozbité a vidíte, že díky tomu koordinovanému kroku a tlaku se podařilo ten počet rozbitých domén snížit na minimum. Můžeme to shrnout tak, že vlastně všechny domény, které jsou zajímavé, tak byly opraveny včas a fungují a ten zbytek je v podstatě odpad. Jsou to domény, které jsou zaparkované, takže nemají z technického hlediska, z hlediska DNS, žádný provoz. Nebo jsou to domény spekulantů, kde taky v podstatě není žádný legitimní provoz a tím pádem si nikdo ani nevšimne, že těch pár domén zůstalo neopravených. Navzdory tomu, že se k předchozímu DNS Flag Day v roce 2019 připojil i Google, Cloudflare a další velké resolvery, tak jsme celosvětově nezaznamenali žádné měřitelné problémy, takže se akce podařila. Na tomto místě se sluší poděkovat všem operátorům, kteří se na tom podíleli a zavčasu aktualizovali své servery. Ještě jednou děkuji, moc to pomohlo zdraví DNS. Pojďme se ale podívat, co nás čeká v roce 2020. Cíle zůstávají velmi podobné jako v roce 2019, a to zlepšit spolehlivost resolverů, to je ten hlavní cíl, a jako bonus
zároveň zmenšit latenci pro uživatele a zlepšit bezpečnost DNS. To jsou hlavní cíle a v roce 2020 jich chceme dosáhnout tím, že se vyhneme problému s IP fragmentací. Problém je, že fragmenty na úrovni IP protokolu vlastně nefungují. A to vede k situaci, kdy resolver pošle dotaz, autoritativní server mu posílá zpátky velkou odpověď, jenomže ta nepřijde zpátky, protože po cestě se někde fragmentovala, fragmenty byly zahozeny a tím pádem resolver vidí vlastně timeout. A teď je otázka, jak s tím resolver má naložit. Protože resolver neví, jestli ten autoritativní server je nefunkční, nebo jestli ta odpověď, kterou posílá autoritativní server, byla příliš velká, čímž pádem došlo k fragmentaci a to v důsledku vedlo k zahození fragmentu a timeoutu. A to vede k tomu, že z historických důvodů resolvery mají kód, který se snaží hádat tu maximální velikost odpovědi, kterou ohlašují autoritativním serveru, takže je to zase nějaký kód, který tam dělá pokusy na slepo a celé to komplikuje. V říjnu, 1. října 2020, koordinovaně změníme maximální velikost UDP odpovědi, kterou si ten resolver bude žádat od autoritativního serveru, a i na druhé straně zároveň je to velikost, kterou autoritativní server maximálně pošle přes UDP klientovi. Povede to k tomu, že pro ty hodně velké DNS odpovědi se přepne na TCP, ale tady se bavíme o nějakých zlomcích procenta provozu. A pro malé odpovědi všechno zůstává jak bylo, pojedou dál přes UDP. Není to nic nového, to chování je standardizované už hodně dlouho, takže znovu opakuji, z hlediska implementací, které dodržují standardy, se nic nemění. Přirozeně se můžeme ptát, proč TCP, proč ne jiné řešení. No, hlavní důvod je, že to TCP nepotřebuje fragmentaci, čímž obcházíme ten problém s rozbitím na IP vrstvě. A zároveň jako bonus stěžuje podvrhávání paketů, takže to nepřímo zlepšuje bezpečnost. V situaci, kdy je to vhodné, jako třeba Let's Encrypt, který se snaží ověřit, že ty odpovědi nebyly podvrženy a tak dále. DNS přes TCP je standardní věc, je s námi už od počátku toho protokolu, není to nic nového. A tak jako tak to TCP potřebujeme pro nasazení šifrovaného DNS jako DNS přes TLS nebo DNS přes HTTPS. Když se podíváme detailně na to, v čem spočívá ten problém, tak to můžeme... Pro detaily o měřeních, jak jsme zjistili, že ta IP fragmentace je opravdu hodně rozbitá, vás odkážu na detailní články. Nicméně pro účely této prezentace je schrnu do toho, že to nefunguje, špatně se to ladí a samotné IETF, které vydává standardy pro internetové protokoly, tak už přišlo na to a přiznalo, že prostě IP fragmentace nefunguje a že než se snaží ji opravit, tak je lepší upravit ty aplikační protokoly, v tomto případě také DNS, aby se vyhýbaly IP fragmentaci. Ta motivace pro odstranění IP fragmentu má také bezpečnostní aspekt. Ukázalo se totiž, že není bezpečná, umožňuje nové druhy útoku, které se bez IP fragmentace nedají udělat. Takže vlastně odstraněním těch IP fragmentů jako bonus získáme zvýšení bezpečnosti. Ty problémy jsou způsobeny potenciálně několika hráči. Může to být buď síťová vrstva, která se rozhodla fragmenty zahazovat, třeba proto, že je tam nějaký vysoce výkonný router, který
si ale zjednodušil život a řekl prostě pro zrychlení fragmenty zahazujeme a hotovo. Nebo to může být firewall, který z bezpečnostních důvodů fragmenty zahazuje. Nebo teoreticky to může být i DNS software, který nepodporuje TCP a tím pádem se snaží použít UDP pro úplně všechno, včetně velkých odpovědí. Ten by teda přísně vzato neměl existovat, protože to TCP je ve standardech od začátku. Ale takže to je spíš teoretická možnost. Hlavním problémem, už jsme se zabývali, jsou to ty timeouty, u kterých my nevíme, jak vznikly. A protože resolver vidí jenom timeout a nemá žádnou další informaci, tak mu typicky nezbývá nic jiného, než zkusit poslat ten dotaz znova s jinými parametry nebo na jiný server a tak dál. A to znamená, že uživatel čeká delší dobu, než by musel. Potenciálně problém může být v tom, že zejména firewally blokují přístup na port 53 přes TCP. Tím pádem ten resolver se nemůže spojit s tím autoritativním serverem, nebo taky může jít o nějaké nekompatibility na úrovni DNS protokolu, kdy ten buď autoritativní server posílá větší odpovědi, než by měl, nebo naopak rekurzivní resolver neumí přepnout na TCP, když mu to ten autoritativní server indikuje. V podstatě pro podporu TCP na autoritativních serverech není potřeba dělat nic speciálního. Je to standardizované už hodně dlouho. A to nejdůležitější je asi zkontrolovat firewall, že neblokuje a neomezuje provoz na portu TCP číslo 53. 1. října potom dodavatele DNS softwaru změní tu výchozí hodnotu na maximální velikost UDP zprávy, kterou autoritativní server je ještě ochoten poslat přes UDP. Zmenšíme ji na 1232 bajtů. Všechno ostatní ve standardním softwaru není problém. U resolveru je situace v podstatě stejná. Zase je to starý standard, takže to nevyžaduje nic nového, akorát zkontrolovat firewall a po 1. říjnu znovu změníme i na resolverech tu velikost, maximální velikost UDP zprávy, kterou je ten resolver ochoten přijmout. Všechno ostatní u standardního softwaru zase už je hotové. O konkrétní hodnotě té maximální velikosti UDP zprávy se dlouho vedly debaty a jsou k tomu k dispozici různé experimenty. Akademický výzkum z Holandska zjistil, že obecně menší hodnoty jsou spolehlivější a pro různé nasazení mezi různými sítěmi a tak dál, tak lze použít někdy i větší hodnotu, která ještě funguje. Obecně ale DNS software má problém, že neví, s kým komunikuje na druhé straně, jaké sítě mezi nimi leží, jaké jsou tam firewally a tak dál. A z toho důvodu v rámci toho DNS Flag Day používáme tu nejmenší bezpečnou hodnotu 1232 bajtů. Google letos v srpnu prováděl experiment na svých vlastních DNS resolverech, kde zmenšili tu maximální velikost UDP zprávy a sledovali, co se stane. Na reálném provozu to vypadá, že se vlastně nestane nic moc, protože těch počet domén, které by se rozbily tím zmenšením té velikosti bufferu, je minimální, v podstatě na úrovni šumu toho měření. A zvýšení počtu TCP spojení směrem od resolveru na autoritativní servery také bylo úplně nevýznamné. Takže to vypadá, že nás nečeká žádné velké překvapení. A pro jistotu jsme my v laboratoři CZNIC prováděli měření na českých doménách. A my jsme dělali konzervativnější test, kdy jsme se snažili změřit ten nejhorší případ. Takže jsme testovali, jestli domény podporují TCP.
a testovali jsme všechny domény, včetně těch, které vlastně nikdy neposílají velkou odpověď a tím pádem to TCP technicky vzato ani nepotřebují, i když by ho podle standardu podporovat měli. Na konci srpna jsme zjistili, že pouhých 782 domén to TCP nepodporuje, což je nějakých 0,06% českých domén. Dá se říct, že výsledek v CZ top-level doméně je mimořádně dobrý a domnívám se, že to už tím předchozím flagdayem, protože v rámci toho flagdaye 2019 tak operátoři udělali úklid ve své DNS infrastruktuře, aktualizovali software, poladili firewally a tím pádem už nezbyla v podstatě žádná práce na ten rok 2020, což je dobrá zpráva. A je vidět, že se to vyplatí udělat najednou a tím si ušetřit bolení hlavy za rok. V případě, že máte domény v jiných TLDčkách a chtěli byste je oskenovat, můžete použít software, který najdete na linku, který je na posledním řádku tohoto slajdu. Je to open source, můžete si ho stáhnout, spustit, stačí k tomu v podstatě funkční síť. A třeba Docker, aby se to snadno spouštělo. Pokud nechcete použít automatizované nástroje na skenování ve velkém, můžete otestovat jenom jednotlivé servery nebo domény. Tady máte příklad tří příkazů pro DIG, pomocí kterého lze ověřit, že teda to TCP směrem na autoritativní server nebo resolver funguje. Případně poslední z těch třech DIG příkazů testuje, že resolver skutečně přepne na TCP i pro velké odpovědi. Jedna z variant tohoto testu je naimplementovaná i jako webový formulář na webu dnseflag.net, kam zadáte doménu a ten backend toho webu potom otestuje, jestli autoritativní servery pro zadanou doménu skutečně správně podporují DNS přes TCP. V případě, že si chcete pohrát a udělat DNS Flag Day na nečisto, tak můžete vykopírovat konfiguraci z následujících dvou slajdů do konfiguračního souboru vašeho resolveru nebo autoritativního serveru a vyzkoušet si to, jak by se to chovalo. Ve slajdech, které budou potom ke stažení, si můžete najít i kontakty, jednak na web a i na mailing list. A už nezbývá, než zakončit výzvou, otestujte si své domény, zkontrolujte, že DNS přes TCP funguje. Po 1. říjnu 2020 se vám to bude hodit. A nyní prosím o vaše dotazy. Nebojte se, že operátoři svůj problém vyřeší vypnutím DNSSECu, aby se předešli použití velkých DNS paketů? To je zajímavá filozofická úvaha. Nevím, co se stane letos, ale můžeme se podívat do dat z minulého roku a v roce 2019 ten Flag Day byl v únoru. A když se dívám na historická měření z února nebo z začátku roku 2019, tak u té DNS validace tam není žádný měřitelný propad. Takže troufám si tvrdit, že tenhle letošní DNS Flag Day se nějak zásadně neliší od toho loňského. Loni by taky teoreticky pomohlo vypnout DNS a zřejmě to teda lidi ve velkým nedělali. Takže uvidíme. Snad ne. Dobře. Ještě se dívám, jestli tady není nějaký další dotaz. Čeho se bude týkat DNS Flag Day v dalším roce? Tak to je velmi správná otázka. Na tom webu dnsflagday.net je odkaz na GitHub repozitář celé té DNS Flag Day operace, nebo jak to nazvat. A tam v issues, tady v tom GitHubu, je už takových minimálně pět různých návrhů, co by to mohlo být. Zatím ještě se nikdo vůbec nezamýšlel nad tím, co to doopravdy bude, co je ten nejpalčivější problém. Nicméně můžete se tam inspirovat, můžete tam klidně i napsat svůj vlastní návrh, co jste strašného museli debugovat, protože někdo něco špatně naimplementoval a tak dále. Takže budeme rádi za podněty. Co to bude, to se dozvíme příští rok, až se začnou trochu fungovat konference a
nějak se to domluví.